Nejenom o tradičních akcích, jakými je svěcení luhačovických léčebných pramenů, ale také o řadě dalších kulturních a společenských událostí lázeňského města, nebo o místním dění ve sportu, ale i o informacích o rozvoji města, práci zastupitelstva a dalších věcech, vás i v uplynulém roce informovala vaše Luhačovická televize. V lednu jste měli možnost vidět reportáž například o Tříkrálové sbírce, která se konala v Luhačovicích 10.1. a ve městě díky skupinkám koledníčků a štědrosti lidí vynesla 110 000 korun. V lednu se konaly také přednášky v muzeu o vzduchoplaveckém cvičení a v knihovně o horolezectví. Spolek Kalma křtil v Alexandrii svůj almanach. Poprvé v roce 2015 se sešli koncem ledna zastupitelé a řadu návštěvníků přilákal vyprodaný reprezentační lázeňský ples ve Společenském domě, kde vystoupili kromě dalších i pěvecké hvězdy Petr Kolář a Kristýna. V Kladné Žilín připravili 2. února dobrovolní hasiči zabíjačkové pochoutky. V únoru nechybělo ale ani dětské disko v Elektře, fašankový průvod městem nebo zápis do místní základní školy. Prosím další masku. Luhačovická sokolovna byla opět dějištěm tradiční zábavy zvané šibřinky, tentokrát s podtitulem Láska je láska a masopustní veselí uzavřelo tamtéž 17. února pochovávání basy. Ve třetím měsíci roku 2015 jsme vás informovali také o rekonstrukci hotelu Morava, natáčení klipů s finalistkami soutěže Miss Reneta nebo o tom, jak lidé v Luhačovicích pozorovali zatmění slunce. V místním kulturním domě pak nadchla publikum rocková legenda Olympic. Luhačovičtí fotbalisté se s novým trenérem Janem Jelínkem představili v prvním jarním utkání výhrou nad Baťovem a úspěch zaznamenal i dlouholetý učitel ZŠ Luhačovice Jaroslav Pančocha, kterého za jeho pedagogickou práci ocenil spolu s dalšími skvělými kantory z regionu Zlínský kraj. Duben přinesl Velikonoce a s nimi i vydařený řemeslný jarmark. A protože duben je i o ochraně přírody, místostarosta Kop se skauty, myslivci a dalšími se vydali na úklid města v rámci akce Uklidme Česko. Další lokality Luhačovic pak čistili 29. dubna i školáci, na které u zámku čekal také ekoprogram Ke dni země. Děti si ale v dubnu užili i cyklozávodů na přehradě nebo oblíbeného sletu čarodějnic s domem dětí a mládeže. Luhačovický spolek jedenkrát za rok představil v dubnu také premiéru své gangsterky Tenkrát v Chicagu. Ve čtvrtém měsíci roku byli vyhlášeni také nejlepší sportovci Luhačovic a na Radostově vyvrcholilo kuželkářské otevřené mistrovství Moravy dvojic amatérů, ve kterém nakonec zvítězilo vsetínské duo Děckuláček Kotrla. Konec dubna nabídl také zcela novou akci Kolonáda ve víru tance, která rozšířila kulturní nabídku před zahájením hlavní lázeňské sezóny. Začátek května patřil i v Luhačovicích oslavám 70. výročí konce druhé světové války a uctění jejich obětí. Osvobození lázeňského města přijeli vzpomenout 2.5. také váleční veteráni a konzul Rumunska, jehož vojáci spolu s Rudou armádou nasazovali a často i obětovali v květnu 1945 v bojích u Luhačovic své životy. V máji
také hostilo Centrum Radostova závody agility. V přeplněné hale Vincentka zase lidé obdivovali na slavnosti ptačích budek umělecky zpracované příbytky pro opeřence, ale především historickou módní přehlídku modelů zdobených peřím i vycpanými ptáky. Bohatý program nabídla ve dnech 8. až 10. května snad nejvyhledávanější z luhačovických kulturních akcí tradiční otevírání pramenů spojené s jejich svěcením. Příchod měsíce lásky oslavili svým majálesem také studenti luhačovické střední odborné školy a svou dobročinnou módní show představila Korunka Luhačovice. Pátý měsíc roku provázel ale i koncert Radůzy v Elektře, rybářské závody dětí i dospělých na Přehradě, vernisáž výstavy studentských prací či taneční koncert Luhačovické Zušky, které bylo také rozloučením s odcházející zakladatelkou a dlouholetou vedoucí tanečního oboru školy Věrou Černohorskou. Červen nabídl například řezbářské sympózium, pasování prvňáčků na čtenáře knihovny, ale také symbolické otevření zrekonstruované cyklostezky na Přehradu, zvané Jurkovičova alej. Krásy Luhačovic obdivovalo 12. června na dálku mnoho tisíc lidí v celé České republice, protože z místního lázeňského areálu se v tento den vysílali živé vstupy do populárního ranního vysílání televize Nova. Přímo v Luhačovicích nadchl publikum v prvním letním měsíci koncert hudby Hradní stráže a policie ČR s představením motorizované jednotky. Smíšený pěvecký sbor Janáček oslavil koncertem v Elektře spolu s dalšími sbory 55. výročí svého fungování. Se školním rokem se rozloučili svými akademiemi, Dům dětí a mládeže i deváťáci z místní základní školy. Tento sestřih zhrnul první polovinu loňského roku v Luhačovicích. Sestřih z druhé poloviny roku uvidíte v příštím týdnu, případně se samozřejmě lze podívat na jednotlivé reportáže Luhačovické televize na webu luhačovice.cz.